23. nastupuje do předvadiště holštínský Bělouš Katar. Třebec narozen 14. dubna 2012 u Daniely Kruse a Třebec je v majetku české akciové společnosti Wood Transport Energo Praha. Třebec Katar má následující rozměry. 168 je jako hůlková výška hůlková, 178 páska, 190 obvod hrudi a 21 cm obvod holeně. To je hřebec Katar v rozměrech. Původ tohoto hřebce rovněž velice dobře vystihuje holštínskou chovatelskou doktrínu. Je to kombinace linie Cordelabrie krát kapitol za přispění plnokrevné krve. Otcem je hřebec Katoky, který zde již byl zmíněn v souvislosti s jedním hřebcem, který se zde prezentoval po hřebci Kariko. Hřebec Katoky náleží, ještě řeknu, ke kmeni 4705 a velmi zajímavý je jeho tedy otec, hřebec Cambridge, kterého jezdil Ludger Berbaum, a Katoky má velmi slavného polobratra, hřebce Chamberténa. Ten dal mnoho olympijských koní. Katoky má ještě na pozici otce matky, hřebce Silvestra, což byl velice dobrý a úspěšný holštínský hřebec, který dal olympijského Silvána. Ten dal taksi Silváno, byl drezurní kůň a Silvestr dával jak skokany, tak drezurní koně. Matka Katara, matkou Katara je klisna Tara 16 po hřebci Kaláto. Hřebec Kaláto je hřebec majetku holštínského svazu, který dal celkem 15 synů, 15 plemených, nebo tedy řekněme kérovaných synů. No a velmi úspěšní jsou ve sportu jeho potomci, ku příkladu Valach Kestr a Klausen, oba dva účastníci nejvyšších parkourů světové třídy. Kestr, notabene účastník olympijských her s jezdcem Almanem. Kaláto náleží k rodině založené tedy nebo evidované pod 474A. No a z této rodiny je třeba velmi úspěšný Verdi, kterého nyní jezdí Michael van der Vleuten. Kaláta sám jezdil Herbert Blecker a poté byl úspěšný i v soutěžích juniorských. No a na sklonku života Kaláto připouštěl v Zepříně Zangrzheide. Babička Mercy je po plnokrevné Martelovi. Ten přišel do Holštínska z Holandska na pouze jednu sezonu a dal velmi dobré koně, jako ku příkladu úspěšného Marlina. No a původ nám uzavírá hřebec Landgraf 1, osobnost holštínského chovu.
Takže to byl hřebec Katar, holštínský teplokrevník, a opět děkuji za uznalý potlesk. Skok Katara se vám líbil a jsem rád, že máme takové publikum, které to umí dát najevo. Takže Katar v majetku akciové společnosti Wood Transport Energo, potomek hřebce Katokyho a vnuk skvělého Kaláta.